Fantastický globální software s jasně definovanou cílovou skupinou, která ho navíc prostě miluje. Není lepší práce pro marketáka, ne? No já jsem si celkem jistý, že to tak opravdu je. Jako marketingový inženýr FIDA Statika budete mít možnost pracovat s těmi nejlepšími marketingovými nástroji na trhu. A navíc vám můžu zaručit, že žádný dobrý nápad u nás nezapadne. Vaším úkolem bude pořád přivádět nové lídy a taky se starat o to, aby idea statika jako značka byla vidět a slyšet po celém světě. Abyste toho dosáhli, budete mít kruce bezvadnou partu z našeho obchodního a produktového týmu. Takže pokud se nebojíte digitálního marketingu, pokud vás nelekají slova jako PPC, SEO Obsahový marketing nebo marketingová automatizace. A pokud vás opravdu spíš lákají, tak jste ti praví pro nás. Máte u nás místo.